Pane, tak nám zabili Ferdinanda. Kterýho, paní Millerová? Pane Hostinský, tady kdysi visel obraz císaře pána. Jo, visel. Ale srali na něj mouchy, tak jsem ho dal na půdu. No to víte, ještě by si mohl někdo dovolit nějakou poznámku a byly by z toho nepříjemnosti. Co pak to potřebuju? Vojna s Turkem musí být. Zabili jste mě strejčka, tak tady máte přes držku. Válka bude, víc vám neřeknu. Pojďte se mnou na chodbu. Já vám tam něco povím. Tak mi dej ještě jednu slivovici a já už budu muset jít, poněvadž jsem zatčenej.